splnil se mi sen. Pro hromadu lidí to bude znít vážně přestřeleně, jakože přeháním, ale je to pravda. Protože tohle jsem já před 7 lety. Jako jeden z prvních lidí v České republice jsem vlastnil Fantoma 4 a byl jsem naprosto zamilovaný do lítání s dronem. No a teď o 7 let později mi samotný DJI poslalo novou hračku. Tak jo, tady je to balení. Tak jo, a v téhle krabici, ještě tahle krabice. Tady vidíte vnitřek a uvnitř je ovladač. Tohle je božský. Dvě baterie a nabíjecí case. A třetí bude v dronu. Příslušenství, kabely, věcičky, jo, okej. Okay. Jo, to jsou vrtule. To asi důležitý k dronu. A samozřejmě uvnitř dron. Oh. Tak tohle je crazy. Čupte na něj! Kámo, to je dron, co si můžu dát do kapsy. Fůreby, dron v kapse, ne? Budoucnost. To je něco úžasného. Tohle je DJI Mini 4 Pro. Nový přírůstek do rodiny DJI dronů a taky jejich nejlepší mini dron vůbec. To, že je malej, ho ale nějak nelimituje a doslova by se mohl rovnat s jeho velkými sourozenci. Dron patří do kategorie A1, což znamená, že můžete lítat skoro všude. Kromě hustě osídlenému prostoru nebo nad shromážděním lidí, zásahem policie, lékařů a hasičů. A abyste mohli létat legálně a podle pravidel, musíte být registrovaní na webu UCL, složit online test pod kategorie A1 a A3 a do aplikace DJI Fly zadat registrační ID. Jak ale lítá, to si ukážeme v dnešním videu. Tak jsme tady, mám tady brašničku, jdeme s tím zlítnout. Těšíš se? Těším se jak děcko. Vidíme už krásně, zapneme i dron, ne? Ten ovladač je fakt jako heavy, ono vám to hodí i tutoriál prostě, jak s tím lítá, jak si nastavit antenky, co znamená co. Už to žije! No jasně, Borče, o tebe mluvíme. To drony nejsou úplně hračka, bezpečnost především. A kdybych tu petardy na to dával. Žiletky. Žiletky na ty vrtule. Lidičky, hej. Kdybych tak vzlítl a to letadlo by mě nabralo a já. Fly forward, kámo, to je jak tutoriál normálně ve hře. Jasně, letíme. Basic operations. Return, landing. Jdem to poslat, ať to přestane samo. Kdyby mi to vletělo do očí. Landing. Teď by ti zatleskali všichni v letadle. Jo. A jak se točí? Tenhle dron má naprosto skvělou funkci, hlavně pro lidi, co dělají věci na socially, na reely, na TikTok a tak dál. Že tady, když zmáčknete tohle tlačítko, tak se kamera otočí na výšku. Budeš dělat reely z drona? Budu. A teď už budu točit jenom z drona reely. Budu ležet v posteli a ten dron takhle mi odletí od obličeje. Už to točí. Jsme my. Tak jo, jdem vzlítnout. Jdem s tím udělat nějaké šílenosti, ne? Víš co děláme. Když lítáte s dronem, tak je důležitý, abyste na něj prostě viděli. Nejlíp i nějakýho spotera. Když vy koukáte na displej, tak prostě někoho, kdo hlídá ten dron, jo, to je důležitý. Zase, není to hračka, jste ve vzduchu, kámo. Kdo hlídal teď celou dobu, jak jsi to mluvil? Tam, Jožo. Pozri se na to. To je sick. Bych vám chtěl takhle předat, jak jsem z toho... Teda, jak jsem z toho nadšený. Je to pták, je to letadlo, ne, je to dron. Jaj, mini pro 4. My jsme dron zabalili, to primárně z jednoho důvodu. Nějakým haluzem mi dron nečetl moji SD kartu. Takže jsme měli možnost natáčet nějak zhruba 5 minut dohromady. A jdu vyřešit, proč se to stalo. Teďka jsem seděl nějakou dobu za kompem, snažil jsem se vyřešit ten problém s SD kartou, ale nešlo to. Takže už mám objednanou novou. A už se nemůžu dočkat na další vítání. Teď už jenom nabít baterky. Máme druhý den, je krásný východ slunce. Mně už přišla ta SD karta do boxu, takže si ji půjdu vyzvednout a budu doufat, že teď už to bude fungovat. Hodina pravdy, jestli to nebude fungovat, tak skočím z okna. Prosím, funguj. Jo! Chyba byla v té SD kartě, díky bohu. Ale vypadá to hrozně dobře, strašně krásný. Že? Tak jo, Klára schvaluje. Jsme na Hostivarské přehradě, máme tu spoustu místa, kde můžeme lítat. Je nějaká nevýhoda zatím tohohle drona? Hele, jakože za mě je to zatím perfektní věc, to maličký, že nemůžeš očekávat záběry jako třeba z těch velkých dronů od DJI. No jasně. Je to prostě maličká věc, ale na to, jak je to maličký, tak je to dost bestie.
Potom další skvělá funkce jsou ty quick shots, což jsou prostě, jak už nás napovídá, rychlý záběry. Vy si vyberete, jestli chcete drony, odlet pryč, roket, jo, circle, jestli chcete, ať vás to obkrouží, nebo helix, že to udělá takovou spirálu, což se znamená, že vy jedním kliknutím si to zapnete a ten dron udělá veškerou tu práci za vás. Takže vy prostě nepotřebujete potřebujete umět ho ovládat, jo, abyste s tím vůbec mohli lítat. Furt je to nebezpečná věc, podotýkám. Ale už je skvělý, že prostě můžete zapnout natáčení, odložit ovládáč, je pojedete třeba na lodi nebo něco, ten dron vám udělá epický záběr. To je crazy. Ale furt je lepší někoho mít do toho. No samozřejmě. Yeah, ahoj! Jak se jmenuje? Nemám jméno, ještě mám ho den asi. Jsi frajer. Jo, to je mega frajer. Mějte se krásně. Mějte se hezky, naschle. OK, tuhle lokaci jsme asi už vymačkali. A velmi zábavný interakce s lidma tady. Lidi hrozně zajímá dron. Kdokoliv jde, tak udělá Moje jedno, jestli mi je 70, 80, 4. Všichni mají rádi drony. To jdeme zbalit. Lítali jsme tady asi tak 30 minut. Jo, a furt to drží. Furt to má baterku, jsem na 22% a mám ještě dvě, takže jdeme dál. Koukejte, jak je to easy. Boom, boom, letíte dál. A říkal jsem vám už, jak je ten dron malej, koukni. A jdem. Ty si můžeš prostě nastavit waypointy a potom dáš jako akci a ono to přejede přes ty waypointy, takže si můžeš prostě udělat nějakou trasu. Dron to bude vlastně jakoby followovat. Tak jo, teď zkusím hyperlapsu, vidíme, jak to bude vypadat. Stopíješ. GG Booster, slevoj konvid rail. Dejte si taky, lidi. Může se udělat jenom takhle, je to vlastně, člověk to může vyndat. A dá se jiná baterka už si přesně, vydal. Přesně, a dá se to ještě takhle složit. No, takže protože dneska je docela dost vítr a ono to nevadí. No. Díky no, za info. Mějte se krásně, hezky hezky. Vidíte, jak jsem říkal, všichni milujou drony. Tak a my máme asi dotočeno. Dneska to bylo naprosto skvělý, protože za náma chodili neustále lidi, že hej, co to je za dron? To je strašně tichý, to je strašně malý. A já že jo, to je DJI Mini 4 Pro. A bylo to skvělý, jsem z toho nabitej úplně hezkou energií, že nikdo k nám nechodil a neříkal, co to tu lítáte, hej. A všichni prostě byli milí, zajímalo je to, takže... Super. A ten dron točí taky nádherně, takže to nemohlo dopadnout líp do slova. Co si o tom obrazu myslíte vy? Já si myslím, že je v pohodě. Šlo to poznat, že to bylo na ten dron natočený? Takže to byly naše takový první testy. Jo, ten dron je naprosto skvělej, já jsem si ho totálně zamiloval, protože u té Phantom 4, co jsem měl, byl největší problém, to jak to bylo velký, nepřenosný a na takový ty malý natáčení, prostě tak velký dron není potřeba a bohatě stačí tohle. Já jsem z toho dronu naprosto nadšený. Děkuji moc DJI, že mi ho poslali, protože fakt já jsem obrovský DJI fanboy, jo. Já tady pro ukázku tady mám, tady je můj gimbal DJI RS 3 Mini, teda to je pročko. Taky si ho nemůžu vynachválit, mám velkýho Ronina. Ten je u mě. Jo, ten je u Tomáše. Já už si ho vyzvednu, tam třeba do 2 roky asi, no. Tak samozřejmě tady ten dron, mám Phantoma a mám ještě tunu gadgetů, co bych si jako přál doslova, nebo co si chci v budoucnu koupit, jako jejich transmitry, jo, jejich low focus. DJI Osmo 3. Ne, takže já jsem z toho fakt jako, já jsem fanboy DJI, pro mě je doslova splněný sen, že jsem s nima mohl takhle pracovat. A lidi, pokud byste měli zájem o takový tyhle ty vlogy, kde si budem lítat z drony a dělat věci venku a tak, tak napište do komentářů, protože mě osobně forma tohoto videa dost bavila. Snad to bavilo i vás. Mě s tímhle tím ještě lítat budu se s tím učit, budu se snažit v tom být jako lepší, zdokonalovat se nějak. No a to bude všechno, já se s vámi loučím, ještě jednou děkuji moc krát DJI, je to pro mě vážně ještě jednou splněný sen a dňukněte se na tohle. Jestli vás zajímají drony, jestli vás zajímají ty věci kolem toho, tohle to je, myslím si, ideální entry point na nějaký jako drone filmmaking.